Prosím, poslejte to zpátka, protože náš čas se nachýlil, je 17.59. Tak dobrý den, já se jmenuji Jan Korál. Nám mě už tady pan Kubal viděl na jednom jednání Rady České televize v lednu, kdy jsem tam dával stížnost, kde teda nebyly dojmy, ale fakta. Bylo to právě kvůli zaujatosti vysílání o tom ukrajinském konfliktu. Vzal jsem si asi tak 3 týdny zpravodajství mezi lednem a únorem, kdy jsem si opravdu prostě poctivě shlédnul veškerý zpravodajství na tohle téma. Zjistil jsem, že ten dojem, který Česká televize prezentuje, což znamená, že Rusko je agresor, zločinec a tak dále, je vytvářen tím, jaké si zve hosty, jaké si zve komentátory. Zjistil jsem, že přibližně necelých 50% komentátorů zaujímá právě takovýto protiruský postoj, což znamená, že mluví o Rusku jako o agresorovi, zločinci nebo nedůvěryhodné zemi. A přibližně 2% nebo 2, 3, 4, 5% lidí naopak hodnotilo činy Ruska a povstalců pozitivně. Zbytek byl neutrální. Takže se ptám, tohle je systém, což znamená, co vás nutí k tomu, že děláte takhle špatnou práci? Je to i dotaz tady na pana Šlámala. Nikdo vás vydírá, nebo se podprašení. Tohle si může každý ověřit. Tím nejen v České televizi, tím, že ji bude sledovat, tím, že si tu statistiku udělá, ale musí hlavně sledovat jiný média. Ano, přesně. Jo? Takže jak dlouho budete pokračovat v téhle hanební práci, v tomhle zločinu? My jsme se zvykali s Českým rem, když jsme sem přicházeli, říkali, kde je ta hranice toho, kde ještě budeme odpovídat, anebo ne, a jak moc se máme nechat nebo případně nenechat urážet. Já myslím, že tady ještě odpovědět můžem. Co se týče toho vašeho dotazu, já myslím, že on směřuje do značné míry i na pana Herota. Ano, tohle není v těch statistikách obsažen. Protože ten dotaz sobě skrývá celou řadu věcí. Mě třeba zaujalo to, že vy jste to porovnával na vzorku 2 nebo 3 týdnů, jste říkal? V lednu? Ano. Myslím, že agentura to porovnávala na vzorku ročním. Myslím, že tam řada studentů tady má určitě základy sociologie. A z toho lze asi i vysoudit, jaká relevance toho vašeho prohlášení je proti relevanci toho, co tady zaznělo. Ten údaj tam vůbec není. Každopádně vím, že i pan Herot jistě potvrdí, že ty údaje jsou zdrojované a že jsou na internetu k dispozici, takže si je budete moct dostudovat případně i později. Byl tam konkrétní dotaz? Jak dlouho budete ještě dělat tuto práci? Podívejte se, my se snažíme dělat to nejlepší, co umíme. Je pravda, že nikdo z nás skutečně není dokonalý, ale já věřím tomu, že v České televizi a ve zpravodajství v tuto chvíli jsou koncentrovány, alespoň co se týče televizní novinařiny, ty nejlepší osobnosti, které si v České republice můžete přát. Jestli si myslíte opak, prosím vyzvěte vaše kolegy nebo známé, ať se k nám přihlásí a já budu první, kdo uvítá to, že se s nimi potká a případně s nimi povede rozhovor o tom, aby k nám nastoupili a mohli tu práci, kterou byste považoval za opak toho, co tady říkáte, předvádět i na televizní obrazovce. My máme dveře otevřené. Souvisí to s mojí předchozí odpovědí. My například zveme ruského ambasadora už asi 3 měsíce. Poslední odpověď přišla před 14 dny, že by přišel, ale že bude mluvit jenom o otázce Romů v Ruské federaci. Že žádný jiný důležitý téma nezná. Takže ono to není jenom o tom, že bychom je nezvali, oni taky někteří nechodí. Ne, prosím, už opravdu ne, pak můžete bez potíží diskutovat v našem bufé na dvorku kdekoliv. My opravdu narážíme na jeden zásadní problém, pane Korále. Narážíme na problém, že lidé, kteří se Ruskem dlouhodobě zabývají, tak se na ten konflikt dívají poměrně jednoznačně. Zaujatě! Zaujatě! Pozvali jste profesora Oskara Krejčího někdy? Politologa. Pan profesor Oskar Krejčí, byl tam Jaroslav Bašta a podobně. No, ale tohoto pana profesora nikdy, vidíte, to má zákaz. Já si opravdu zkusím dohledat nějakou bibliografii pana profesora Oskara Krejčího o problematice rusko-ukrajinských vztahů. Zkusím to.
Co se týče, takže se snažíme zvát, snažíme se hledat další lidi, snažíme se samozřejmě hledat lidi, kteří by působili, řekněme, důvěryhodně profesionálně. Pane Korále, já jsem váš velký fanoušek. Já miluji váš web, narážím tam na jeden drobný problém, že ten seznam amerických agentů, který jste vypracoval, kteří pracují v České televizi, zdaleka není úplný, tak já si myslím, že jste podobný profesionální práci. Jste mohli třeba fungovat v České televizi jako oponent někoho, kdo byl třeba velvyslanec v Rusku ve Spojených státech jako Petr Kolář, nebo Jefima Fištejna, nebo dalších lidí, kteří prostě se tím Ruskem zabývají opravdu dlouhodobě. My nezveme hosty podle toho, co si myslí. Vysvětlete mi. Takže zvete lidi, kteří mají zaujatý názor. Nikoliv, my nezveme lidi podle toho, co si myslí. Ale samozřejmě, že Vy jste experti, co mají zaujatý názor. Vy se zrovna jmenoval Fištejna. Fištejn je placenej profesionální propagandista, placenej vládu z představu. Prosím, můžeme se popovídat po skončení rozprávy. Já je ukončím. Já se vám omlouvám, pane Heroté, ale budete si to muset případně vyjasnit, ale ta vaše prezentace byla skvělá. Děkuji vám všem, že jste přišli. Doufám, že jste si z toho všichni odnesli tolik, co já. A nebo mějte se moc hezky a těším se na nás klidnější rozprávy, které budou na konci dubna. Mějte se.